Remember, Kung Fu is the art of self-defense. I'm not interested in killing. I just want to prove how bad your kicks are. Jako ty a já,
small fantasy. Young days of compassion, tears between waves of reality. Všichni vypadá. Tak se kolem dívej a pojď kousek blíž, že se tady dějou věci, to se podivíš.
zpívám písničku UFO. Jede UFO na pole, zpívá si tak veselé. Jezdí okolo mlýna, až je strávy hlína. Jezdí, jezdí, jezdí UFO, zpívá, zpívá, zpívá UFO. Je to přece UFO. A maminka mě strašila, že přijde na mě pedofil. Skákal pes přes sebe na zelenou louku, potkal ho myslivec péro na klobouku. Skákal pes přes ovec přes minový pole, šel za ní myslivec, pustil si koble. Tak to mám ještě na já jsem vol, my jsme oba voli, protože stojíme na minovém poli. Což pak si myslíš, můj z nejmilejší, že jsem já nejhorší, že jsem já nejhorší. Já jsem růžovka, je to kvůli tomu, že mám růžové vlasy. To byla malá šmoulinka, šmoulalí a šmoulala a motte trápí chudinka, šmoulalí lala. A jsem z planety Krutovat. To je zrozená z nemocných básníků, z tichých vět po nocích utkaná. Vítám vás na módní přehlídce Móda 2113. Já tak rád trsám, trsám, já tak rád trsám, trsám, ty tak rád trsám. Já tak rád trsám, trsám, já tak rád trsám, trsám, já tak rád trsám, trsám, ty tak rád trsám. Já tak rád trsám, trsám, ty tak rád trsáš, trsáš, on tak rád trsám, trsám, my chceme trsám. Já mám holka z celého světa. Je voudrais vous présenter la mode pour cette année de notre planète. Je pokrytá tímhle. Fojky. Úplně, ale úplně všude.
L'amour. Tu l'après-midi? Oui, et toute la nuit. Formidable. Tak to celý umění jmenuje se land art. A je to umění, které vzniká v přírodě. Umělci se snaží tu přírodu nějakým způsobem pozměnit. Sans le savoir, on devient star. Pas par hasard d'une courte histoire. Comme c'est bizarre. Peťa! To se čne z Nordy Stanové galaxie.
Jsi napisnávání druhé? Ne. A odkud jste z té redakce? Z galaxie číslo 7. Mluví jste ze sedmičky? Ne, já jsem z galaxie Kruto vládců. Vrací se zpět, půjdu ten svět, co osud sdílí do všech světových stran, do všech koutů, co znám. Šmátor, a to Aničku! Jaký byl super hypergalaktický let až sem? No, trošku to drncalo. Drncalo to pod kreskem nějakou moc tvrdou mlhovinu po cestě? No, asi jo. Asi jo, aha, to byly nějaké ty mezigalaktické turbulence asi. Nejspíš. Nejspíš. To byly maxim turbulence, ano. Naprosto strující zážitek, na který budu dlouho vzpomínat. Až se mi z toho rozdělo... Já už se těšil, že přijde nějaká ta hvězdná pěchota, že někoho tady vykoupu a pořád ne a ne, pořád skvělé výkony. Davide! Z naší velmi známé planety, a to je Slunce. Ale není teplé. Když se malý ufon spát, dobré jídlo jídá rád, pije vodku glo, aby mu to pomohlo, dělá glo. Prosím vás, mimozemšťáni, aby přišli za mnou, nastoupili si mají dozady. Takže finalisti, pojďte sem, potlesk! Skupina
která postupuje je... Na třetím místě naší super show se umístila Mraky! Takže já ohlásím vítěze. Pojď se drží za ruku. Já jsem původně chtěl bez něj vyjít a udělat to stejným způsobem, ale neudělám to. A ten, na koho položím ruku, tak je vítěz. Zamícháme osudím. A vítězem se stává... Anička! Bye.
Listen.